Tak jo. Tak 36. jsem věděl, já vlastně vůbec nevím. Jo, oni samozřejmě začnou tímhle, to nevadí, tak to dodělá. Agave, zuřící rys. Takže tu máme loď, agave. Mhm, máme spoustu práce. A zuřícího rysa. Zuřícího rysa, to je jaký indiánský náčelník. No tak sejměte, věžičky, věžičky! Rychle, věžičky! Zachraňte cizince, cizince, utíkejte blbče! Běž, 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 Foreste! Jsi blbej! To je blbeček! Ty jo, on umře. Ne, ale... No dobrý, ježišmarja, vyneste to! Do prdele! Blbej rysy ve dveřích! To je průser. Už padá teplota. Aha, dobře, tak. Odnesl ho Laďa? Já to doufám. Jo, dobrý. Tak, tohle je potřeba. Čím rychleji, tím lépe, jako mezi náma. Takže ta loď postupně jako zamořuje, takže ty musíš co nejrychle zničit. Uvidíš. To... Kurva. Polární vlčicelový jahůdku, no to teda to jsme přesně potřebovali. Ježiši, jahůdko, sejmi! No. To je bolo. Povolí. Není čas, ona ještě na nic neumřela. Aha. Jo, umřela, no dobrý. Tak jo. Beru energie, to není dostavěný. Aha, počuju. Kolik je? 15 hodin, počkáme na ráno. To je nějaký hrozně důležitý. Teď jsi taková nejistá, viď? Já to neznám. Děje se něco, co neznáš. No, možná i tohle věž tam přenesem. No, to může být hodně špatný a jenom špatný. Mhm. A dost jako těžko se odhaduje, jak moc špatný to bude. Jasně. Jsem rád, že ty věže budu teďka předávat, to nešlo kdysi. Mhm. Tak, no a ráno vyrazíme teda. Všichni, ty zvířátka. No. Cože, kohout? Vy ty svině, pumo. Ale uděláme tady. Myslím, že na to není čas. No není, ale tak... Vám lovili kohouta. Přece. Ach jo, tak kdo to půjde, ne ráno, ráno, to už je jedno, kout už je pozdě. To už nezachráníme. Proč mě jde tady mrtvole? No oni nejsou mrtvožouti, koupíme kouta, až to půjde. Správně Matěj, sejmi to. Hodnej. To čapu. Takže polární záře, tak to není ráno. To je hezký, ale... Půlnoc. Za chvíli půjdem. Ta-da-da. Co, už je někdo odpočinout? Já nevím, doufám, že někdo ušetřil cizince. Kdo? Roboti? Všichni. Odpočívaj. Nehodka tam. Jdem na to. To je lokomotivec. Není čas. Takže... Tady Bečku, ty běž sem, Matěj sem. Ty máš dinosaury, ty budeš tady čekat. Ty sem. Jaguárka sem, trampičníkám sem. Jubik. Jo. Počkej, ty kdo má bude? Jo. No to nechcem, dinosaura nemůže mít. Píče, to má psy, Láďa. Čupí. Kristalka má tady a lokomotiva, no tak to takhle bude sem.
tam komu? To je prostě záloha, že bude fakt špatně. Hmm. Tak jdeme na to. A do pr... To jsou roboti, ale což o to, ale jich milion. Tak to nepřežijeme. No. To bylo vysloveně blbý, jo. Tak Trump je skoro mrtvej. Tady. Rychle, bojujte dinosauři! Je nás tolik. Trumpe, utíkej domů. Ano, opět meš. Robičky, běž pro léky. Máš nějaký u sebe? Ne. Těl, to jsem jim, to jsem mohl dát před tu buču. Ale jo, zvládneme to teda nakonec asi dobře, ale... A další blaze. Není dobrý, jako když všechny označíš a střílej na jednu věc. Je, ale... Tak, ošetřuje tam, tak to je dobrý. Fíče, jak tam běží v první linii, ne? Právně, dinosaur dokončuje. Takový masakr. Dobře, jděte domů. A... Ne! Neprostřílej ostatní. No, no, teď jsem si říkal. Místo pak bylo zajít další a další. No, takže se... Trumpa tady musí prostě ošetřit rychle. Velmi rychle. Bečku tělej, vole. Pomalej jak svině. OK. Ne, já tam půjdu vlastně. Má kamarád, nový kamarád. Gegur má kamaráda, no ano. Hle, a co bohu ty lidi? Přesně, vydrž. Taťu... Co? Nic. Já to slyšel. Taťu umře, mě to zajímá. Dělej rdbečku, vole. Pokročený komponent trošku oceli. Tam jako nebylo nic dobrýho. Dobrý, že tyhle všechny dostavíme, ale jako... Jako zvířátka zachrání lidem. Když se tam dostali k TT, tak to bylo pěkně odešku. Je ten blbej lebeček. Takový průvod krvavý. Jo, to musím všechno zase přemontovat zpátky. Tak tohle je ono, no. A nikdy nevíš, co z toho vyleze, no tak víš, že vylezou tyhle, ale nevíš, kolik jich vyleze a v jakým složení. To je občas úplně svinsky nebezpečný, no, teda. No, jak na chod. To je ale stelně hodně hezký. Dobrý. No, tak možná ho ještě odnes. Jak ťapa po ty jedný jednoze. No, Trumpe, ty vole, tak to je blbý, no. To je vysloveně nepříjemný. No jo, no, musíme tu bioniku jednou vyzkoumat. Gegure, uděláš? Aha, neuděláš. Kdybych udělal tu nohu. A ono na nich je hrozný to, že ti prostě ustřelej ranou nohu. Klidně. Hlavu jako, to je úplně jedno. Prostě nejde jinak, no. Jem, protože paní modu se zřítil. Hele, játra. Jo, ne, ty jsou... Taky zachráníme jenom asi, viď? Tam jsi proto poslal? Pro co? Má nějaký fruit. Jo, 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 poslal, poslal. Jo, kdyby se to už asi nějakou neopravuj, to tady spíš naopak rozoberem.
tak to tam je. Trochu máme. Kde je ten dvej, Matěj? Matěj, vole, nelov teď, proč si nemáš nohu. Takže moment, ho rychle, jakou nohu, jaká noha mu to... Jo, Trump vlastně. Levá noha. Tam to se řeje jenom levá noha, jo. Ale proč to dole nenecháš ty pisky? Koho? Dole tu zábranu. No tak protože kdybys tady bojoval, tak jeden nepřítel nemá zábranu. Mhm. My se tam bránit nebudem, že jo? Mhm. Tak, už se dává noha. Už má nohu dřevěnou. Super. No. Tady je ťapat spolu. Myslíš, jako kdybychom stepovali? No. Ne, jako tak jako dopadlo to dobře, ale teda fuj. Ty od toho jídla najednou. Hm. Tak asi se ty farmy rozjeli. Mohl bych mluvit ještě ty drahý. S těma rhama. Trumba, já nevím, kde byly na moty. Dole byly, já jsem je tam viděla na postě, no. Čekaj, jestli jsou zadaný. No, no to. Sem? Hm, proč ne? Mal se prachy. Jo, no, teď jsou všichni zraněný, teď tě se. Dobře. Jako jsem pro, ale uvidíme. Cože, Matěj? No, Matěj, ne. A co se mu nelíbilo? Že má lepší pokoj. Libeček. Ty vole, už zase, ty vole, furt dokola stejná písnička, jak mu tam něco dej do toho pokoje. No, tak teď je to jedno, že jo? No, tak na potom, už se zase nebouřil. No potom jo, no, otázka je, jestli vůbec mě naverbujeme znovu. Kolem se to potřebuje zachránit. Cože, aha. Jež, takhle to začíná. Ještě jedno místo má volný. Uh-huh. Jsem si říkal, jak nikdy nebudem potřebovat víc. Já si myslím, že Matěj stejně jako žádlí na to, že Libeček má jeho. Já si myslím, že žádlí na to, že on se dostal játra, co měli být jeho. To je taky varianta. To je teda moje jako hlavní asi představa. Matěj nemůže odejít, Matěj je jeden z bratrů, jako že jo. Honza, Josef a Grbůr a Matěj. Uh-huh. Čtyři hlavní bratři, že jo. No dobře. Tak to by byla jedna věc. jak si to štrádoval, ty. Jo, no. Já to trošku přemohl samo spát, popravdě. Jsem na vás a jdu domů. Chudák, ty jo. Zvědavá, jestli se mi to podaří. No, uvidíme, no. Lokomotiva už mu... mu domlouvala. Snižuje vzdor. Tam jo, dám tam telku. Sorry, Honzo. Matěj, ty seš otravnej. Jak trucuje. Jo, no. Já mám si, že nedohlídne na tu televizi. Z postele, jo. No ne, právě. Matěj, ty seš otravnej, otrava. To je blboň. Nejhorší je, že umí trochu střílet, jako. Že on zrovna byl celkem jakože i šikovnej. No a on tady rozbil lampičku, že jo. Jadejt. Ne, prostě jako Matěj, to je tyhle kapitola sama pro sebe. Ale Krkura se teď nevyrábí chvíli. Jo, ale ne. Hele, sucha. Tygrulevky. Hezky. Kam ji dáme? Matěj, jo, vlastně. Takže do budoucího Matějova pokoje. Jo, no. Doufám, že to je aspoň hezká soka. Pěkně na ní. Ale jo. No, jenom že bacha, jahůdka s Láďou mají mnoho hrůzčí.
Hele, tohle bude asi stačit. Zatím dám to nějaký ještě ten, jako berec. Hele, on to říkal často, my jsme ho neposloukali. To je přesně to, on chtěl točit, on chtěl jenom nalákat pozornost na sebe. Tak mu tam jde. Tak tohle. Jo. Říkám, můžu mít, ne, můžu mít jenom takovou, nebo já mám dinosaurína. Au. Tak a teď, vole, jako se těš. Vy musíte syrový jídlo? Dobře. To se asi nestíhalo vařit chvíli. Ježiš, to je odpěrný. Fanou, že on to nedostává vodku. Co není, že má vlastně nějak rychle. Smrt. Libeček je doktor, takže operuj. Už je to lepší. Mm-hmm. Nebude spokojenější. Jo, Hudka má lepší pokoj než já. Ano, už to tam je. Nebo ještě nemá ten koberec. Oh yes. No tak takhle, teď mají všichni lepší pokoj než on. To teď nemůžeme tak brát. To je super, teď je to super. A mě to jak tam ty oči. No, no. To je fakt dobrý, jako to mě baví. Kousek jenom. Matěj. Kam jsi to dotáhnul, tyjo? Pozor, dvě věci. Tahle ženská se k nám přidala. Proč zrovna ona? No dobře. Ano. Dobře, tak co bude dělat? No tak. Hledáme ji na pole, a dělá na poli. Bude se to učit tady ty věci základní, jo. Nezajímá mě, že jí to nebaví. Ať klidně pracuje s technikou, prostě něco naučíme. Jo, aby postil popak. Dobře, tuhle? Třeba. A musím je taky pomenovat. No. Což je teda vždycky trošku problém, takže... Albertka. Mica. Proč Mica? Protože Albert Mico. Aha. A ona se už tak mě jmenovala Mijovský a někdo by jim sadl mimochodem. Tigrulevka a Honza. No, tak. Vidíš to? A samozřejmě Matěj o to přijde, že jo? Aby mohl ještě víc závidět. Jo. Jako my jsme v podstatě Severní Korea, od nás se neodchází. To jako nechci být ošklivý, ale tak to prostě tady je. Klasika. Čí? Já jsem teda hodně chtěl. No a pak lidi budou muset i stát. A oni si pak se dají. Tak. Jídlo máme na svatbu, to je dobrý. Matěj, vole, fakt nechceš na svatbu? Fakt ne. Jako a není to trošku třeba škoda? Ne, prostě Matěj. Co on? No, 24 teďka. On je hrůznej. No tak jako jo, no. Řekni mi, že to není málo. Kdo by řekl, že nás Matěj zradí? Říkám si, že obrana není nikdy dost tohohle směru, jako. No, myslím, že jídlo jsme trošku vyřešili teďka brachiosaurem. A i tím rozšířením jídelny. Polárny. Tak, nebuď blbej. Tak jsme ho jednou střelili, když dělal bordel a se z toho může zbláznit. Kde ti to píšete vztahu? Nebo kolik má? Tady. Yeah. Jako takhle, není těžký ho naverbovat, to on se pak nechá kecat, ale ten vzdor. Musím ho přesvědčit, že bude mít nejlepší pokoj.
jako teda já si myslím, že v podstatě má, jo, ale... Nejde to předělat, že bys tam nebyla věznice, nebo už tam byl ten luxus? Tomu nepomůže moc. Ne? Jde to, ale. To už je to jde. No, tak snad ze zlata ne. Ale ze stříbra jo. To už mi musí stačit přece snad jako, ale no, no nebude, já vím, že nebude. Hlavně, že má stříbrnej květinář. Tak, na svatbu je připraveno. Vesmínka, koukám slepička. To je good. Nějaký oblečení, který si můžu připravit nový. Tak, ať jsou radši. Si bavili, jak jsme si to kmenový oblečení. Co se stane, když tam nesvítí sníze. Dlouhodobě. Ten Grgur by to mohl doskoumat. No, tak mu to má zadaný, že jo. Jo, tak tí oceli fakt teď spotřebujeme hodně teda. Je třeba si říct, že ocel jako docela... Je u nás teď oblíbená, no. Co to tady? To byla sůl. A dá se mi taky vytěžit, když už tak už. Mm-hmm. A haleme se. Začneme takhle ještě. Tak, tady to vidíš. Mechanoidy to jsou... To jsou ty, co jsme tady viděli. No tak každopádně už se dá stavět nocník. Jo. Jo? Jo. A kde? Tady? Mhm. Nebo... Tady. Tam možná to není špatný. A tady mám víc prostoru možná. Tady můžeme vždycky posunout tu obranu. Jo. Tak to bude základ, no jeden. A to je nosník, jo. To nic není, to jenom musí vypout ty věci. To je základ. No, tak pak uděláme ty základní věci. A uvidí se. Boha jeho. Víš, Libeček si taky tady pracuje občas. Tady to vypadá. Jasně. Už dlouho tady nebyl žádný obchodník. To ne, no, to je pravda. Slepý. Tak jo, dobrý, už dobrý, asi nějaký pryč. No tak asi pohodám. Tak si myslím, že to můžeme uložit. Loď se teda začíná dělat. To je šílený, 200 oceli, 440 plastů, celé 3 komponenty a jeden pokročilý. A co to pořád na to ostatní? Ty vole, už to dodělej. Ty jo. Tak jo, no. To ještě na to, jak všechno musíš udělat. No jasně. Ještě někdo to ukáž. A těch komor ale potřebujeme pro každýho. Jasně. A jedna komora bude dost drahá. Mhm. Že jo? Mhm. Oh bože, no každopádně. A zvířátka ještě. Že oni taky můžou do krypta komory? To zjistíme. No když ne, tak se nikam neletí, že jo, to je jasný. Tady nemůžeme nechat na pospas. Takže by bylo dobrý nejdřív zkoumat ty komory. Tak víme, že cíl se mění. Dobře. Tak jo, tak se mějte. Naschle.